Motherfucking rich bitch. Jsme zpátky ve světě zaklínača. Už mi to dost dlouho chybělo, tady ty jeho sexy bílý vlásky, jeho kombinéska, uplý kalhoty a dva meče. Jsme v DLCčku Řetce z kamene. Tohle DLCčko vlastně není nějaký extra velký, prý to zabere něco přes 10 hodin. Tak jsem se rozhodl, že to vlastně zkusím nahrát jakoby Let's Play sérii. Všech těch 10 hodin tady projdete se mnou. Jinak jako, jste ptáte na mou výbavu. Mám na sobě tady takový bullshit vlčí zbroj. Chci tady ještě v průběhu hry si ty vybavení upgradeovat a všechno, protože to není nic moc. Meče mám tady nějaký a meč válečníka z divokého honu. Já myslím, že zrovna ten Vimeritův, myslím. Já nevím. Jinak jste si mohli všimnout, nebo mohli. Já vám to říkám, že. Jsou tady další dva posty na elixíry. Já ty elixíry nejedu z toho důvodu, když půjdeme do mých schopností, si můžete všimnout, že já tady frčím hlavně přes magii. Pak tu mám i nějaký srandy, aby jsem něco dělal autoatakama a mám tu vlastně tady tuhle srandu žlutou, která vlastně zvyšuje poškození středně těžké zbroje. A taky to má vliv na sílu znamení a regeneraci, což se hodně vyplatí, si myslím. Pak tu mám normálně klasicky silnější ty srandy. A vlastně tady ta vlčí zbroj je středně těžká, tak proto jsem si použil tam tu srandu. Tu žlutou skill pointu. Jinak mám dost málo peněz z toho důvodu, že jsem vlastně si furt kupoval elixír za tisícovku. Za tisícovku je myslím, který vám vlastně zresetuje kompletně všechny vaše dovednosti body a vy si je můžete navolit znova. Kdybyste nám potřebovali vědět, kde ho třeba najdete ten elixír, nebo který to vůbec je, tak není problém se zeptat pod video, já to klidně natočím, nebo vám to napíšu nějak jednotlivě. Máme teda level skoro 36. To DLCčko je doporučený od levelu 30, takže si myslím, že jsme na tom v pohodě. Jinak vedlejší úkol, tu mám ještě nějaký z normálního příběhu. A všechno je to prostě Gwent. Okay, protože já jsem Gwent vůbec nehrál. A ještě tu mám něco o temnotě a mléku, což vůbec nevím, co je. Jak zprovoznit portál. Vůbec nevím, co toto je. Pak můžeme taky dát. A hlavně jsme tu kvůli tomuhle DLCčku. A já už bych měl asi přestat kecat. A jít se na to podívat, ne? Hej, mrde. Zase se dostáváme do takových těch bugových situací. Kupě kousky, malou přechodzonou. Vynajme Amanta na šlup přijaciulky. Vymění dziurawy garnek na bryczkach. To píše to ogłoszenie. Szukacie Wiedźmina? Kogoś, kto zabije potwora. Może być Wiedźmin. Co to za potwór? Duży, zły, paskudny. W kanałach siedzi. Jak jesteś zainteresowany, to przyjdź do majątku Garin. Pytaj o Olgierda von Everetz. To on wystawił to ogłoszenie. Okej, lidičky, takže devalíme do stok. Jako tenkrát v jedničce, tady s teploušem. Jak se jmenoval? Siegfried? Snad jo. Se nám tu přidá ještě nějaký další úkoly. Počátky mě nezajímá. My jdeme kurva do stok. Tam je to nejvíc intim, čo? Nemůže se tam naportit. Nemusím zase chodit přes půl světa. A jo. Tak toho jsem si motherfucker nevšiml. Je se nám dost brutálně rozšířila mapka. Tady už ne teda no. Aspoň tady o tenhle kousek no. Po něco. Je vlastně tohle je to nový, jo. Takže ještě tady všechno pěkně projdu, tak tady určitě nemám nějaký otazník koše. Nebo aspoň doufám, že tady budou nějaký otazníky a podobné srandy. Podívám se třeba do, já nevím.
na Skellige se podíváme třeba. Je to něco nového na Skellige, kromě těch sračkodních otazníků, který jsem nebral ve vodě. Skellige vypadá furt stejný. Takže vlastně jde jenom o rozšíření toho Novigradu Valenu. A tam ten kousek. Tak co bych čekal, že? Na 10 hodinový hraní. Takže zajdeme. Je tam nějaký nejbližší ten, možnej ten. Medové plantáže, tam byl ten tráč. Víte co, zkusíme to tady trošku projet, půjdeme tady na osamělé chatě. Zavoláme si klepnu, trošku to tady projedem. Vůbec nevím, co mi tady čeká, tak to čekneme všechno. Není na fuk? Už nemůžu zavolat klepnu. Počku, nechcu, Ježíš Maria. Tady nejde zavolat klepnu? Tak to nechápu teď. X. OK. Tak klepná si, don't give a fuck. Jak budu tady dost nutit tady takovýhle srandy, protože... No nejsem spokojený s tím, co jsem tady vytvořil za základní hry. Občas, když na něco narazím, tak to lutnu. Jo, ještě prvně půjdeme. Ne, sem nepůjdeme. Já jsem někde viděl ceduly. Jo, to je kousek tady zatím, to je nějaký městečko. Tak půjdeme tady do městečka prvně. A co je s tou klepnou, proboha? Teď nebudu běhat po celé mapě jak Šulibrk. Vteřinku, já čeknu, jestli není něco v nastavení nějaká. Vyvolat koně X. Vůbec nechápu, proč to nefunguje. To mi teda dostal jako sere. O, tady jsou nějaký vinný sady, jo? No jo, no, tak si neberou příklad jenom tady z polských lokacích, ale tady od nás z Moravy. Tak to má báte. Já furt doufám, že narazím na něco, co by mě mohlo nějak natchnout. To je nějaký kvítečka. A to jsou tady ty pšenice, nebo co to je? Písečnice, nebo jak to tam je? Písečnice, jo. Já vím, že mě chybí ještě jeden elixír. Který jsem chtěl použít. Alchymie. Bla. Jo, Rafar Bílej. To určitě chceme. Ještě tady byl, jo, Petrio filtr, UV filtr proti ultrafialovému záření. To je přesně to, co chci. Petrio filtr si dáme semhle. Rafarda šupneme semka. Rádička. Nějaký potvory, yes. Yes. A to jsou tady ti stráči jenom. Čekal, že to bude nějaká trošku výzva, když už je to DLCčko, který je od levelu 30. Je v té nové lokačce. OK, rajdíme to dál. Po vyznačených turistických trasách. Nebo se dívat trošku na čas. Aby to video zase nemělo půl dne. Je 7 hodin. To je nějaký pořádný level. Kanec. No jo, tomu nedávám takový bomby. Oh damn. Draku. Tyjo. Takže jsme mohli začít používat ty naše magické srandy, což? Nech mě, dobrý, vole, klid, umíš to. A jdeme. Cekáčka Geralt. Pojď brouku. Oh shit. No jo, kanec. Je to kanec prostě. Ty brďo. Nový záznam bestiáři. Prostě kanec. Já ještě dostanu rek hnedka ze startu. Lidi, to je... To by bylo dost trapný.
Z kanca padá jenom syrový masličko, jo. Tu máme dál, další konec. Come at me, bro. Oh yeah. Hej, proč furt zdrháš, brouku? Já tě chci rozsekat. Má takový divný moveset. Jestli se tomu dá říct moveset. Dáme mu trochu Free Fireu. My favorite tactic in CSGO. No jo, jdi na max, hoši. Wow. Tak jo, první deset minut hraní, tady fajtění s kancama. Dostávání rektu od prasa prostě. Hej, pojď sem, už si nebaví to. No dělej, blbečku. Tam někam naboural. Kančikuže, to neznám vůbec, co to je. Tak jedeme dál. Bude to nějaký a ještě jináčí monstra? Já jsem strašně zvědavý. Tady bude, vůbec jsem si nic nespojil, o čem to je. Jenom jediný, co jsem viděl, je fotka ze Shani. Z jedničky, ze zaklínače. Na kterou se teda moc těším. To je nějaká laňka, klasika. Teďka vlastně jakmile vezmu tady něco z té zítky, tak se mi otevřou nějaký, jo, tady vedle šáček aj. Pozor, ničemové, berem všecko, nezajímá mě, co to je, ale berem to. Kde byl ten vedle šáček? Neobjevený místečka, všechno beru, palte to do mě, OK. Tak to jo, no. Tak jak tady pár projdu aspoň ze startu. Oh, Klepna is here, my friend. Oh, nice, jedeme se projet teda, s klepničkou. Nemám svou hlavu, koho to mám? Jo, to je lišej. Tady je hnízdo nějakých negrů. Nějací drsnější negři než normálně. Dostanu rektáž tady ještě. Sráči, malý. Dejte si kven trošku. Já jim vůbec nic nedělám, hoši. To je nějací jinečí draci. Vypadá jak ten lišej trošku. Leší teda. Trihard. Nejlepší, když máte tu kven naplno, tak to přežije až kolem 3 zásahů. Dává to ještě nějaký omračující efekty. To je úplně perfektní. Tak to máme rádi. Pěkně to tady vykouříme. To je všecko, jo? Já jsem vám chtěl ukázat něco z toho příběhu, spíš ne tady běhat po otazníkách, to můžu pak aj sám klidně. To není nějak jako extra podstatný. Podstatná část tady toho hraní. Dáme tak 3 otazníky, abych viděl, co mě tady všechno ještě potká. A pak jdeme tam na ukolážník. Předpokládám, že těch vedlejšáků, těch zakázek a takových tady asi nebude moc. Oh, tady je vodopád. Úplný Niagara. Ty jo, těch tady je. S nima budu fightit půl dne tady zas. Oh, dajem, nech mě. Kanci jsou moc OP. A jdou jako docela v pohodě useka, takže chill. Mě tam bejtě oklepnu ti smrďáci. Pojď brouku, pojď na jednu.
Oudajem, pojď, další. Jako za mladá. Oni to furt poskakuje a ten Gerard to není schopný zase sáhnout. No, easy. To byl nějaký Lujando. Co to dostali za zbroj? Nahned to čeknem. Těžká zbroj. To není ona, jsem idiot. Tohle je ona. Tohle nás zvučí poškození. Máme svou vlčí, nebo jakou, že to máme. Asi jo. Když dáme ještě jeden dotazník, jak jsem říkal. Nějaký blíž k tomu místu určení, kam máme jít. Můžeme dát... No já nevím, není zas moc, to padne ty dotazníky celkově rychle, si myslím. Všem takovýhle jenom srandy, kde máš někoho zrektit, nebo... Nebo nevím, co tady ještě všechno bude, já myslím, že to nebude nic jiného, než bylo v původní hře. Okej. Okay. Je to úplně něco novýho, no. Tady už bude nějaký díleři v místech, už to vidím. Tam se pak teda vrátíme. Teď jdeme semhle. Tyjo. Rich bitch. Run away, she is gay. Protože kdyby tady byl Ron, tak by byl totálně posraný, protože to jsou jinačí pavoučci. Jsou drobečci. Teď co to bylo, oni po mně něco flušou, jo? Že vy jste jinačí zmrďáci. Že vás tu není málo. Ty brďo. Hej, pojďte sem, ale vy tak debilně pikujete. Ty vole. Dobře nandal. Tak to je hodně nepříjemná situace tady tohle. Dámy a pánové. Toto je kurva nepříjemný. Zkusíme, jak dobře hoří, jo? Já taky hořím dost dobře. Dáme Rafarda a jdeme... Ty vole, ten velký. To je taťka šmoula asi, ne? Au. Jinak obtížnost, na kterou hraje, je ta třetí. Jak nevím, jak se to jmenuje. Ty brďo. Já dostanu rek? Lidi, já dostanu rek od pavouku. To není možný. Ty vole, strašně těžký. No spíš není to těžký, já jsem to úplně ztratil ten skill z toho zaklínače, jak jsem to dlouho nehrál. OK. Tak to byl dost solidní rekt. To si budeme namlouvat. Přijde mi, že teďka se to nějak deal načítá, ten zaklínač, tady ty loadingy. Když jsem to měl během sekundy, šup. Nevím, co tomu je. Kde to jsme? Ne, nám se teďka... Ježiši. Že teďka nám všechny dotazníky, které jsme prošli No to je jedno. Jdeme na ten hlavní, já to pak projdu. Mimo záběr, ať tady nedržu se s nějakým vlácení retardů a podobnýma blbostma. Jdeme rovnou na ten hlavní úkolek. Tady ty zrektíme ještě, ty ještě zrektíme, ty mi... Hej, slez! No slezeš, má půlku životu dole, to je drak. Hej, tihle mě zrektijou, wow. Ta zbroj stojí úplně za hovno. Ty vole! Lidi, to byste nevěřili, jak moc velký rekt je možný dostat od prasat. Říkám, ta zbroj je prostě sák, to je taková za začátku. Já musím pořídit nějakou lepší, to je...
je základ úspěchu. Takže jdeme teďka teda na ten úkolek, jak jsem říkal už asi 10krát. Jsem zvědavej, jsem hodně zvědavej. Czego chcesz? Szukam Olgierda von Everett. A, w środku jest. W środku jest. Szukam Olgierda von Everett. Nie ma tu takiego. Powiedziano mi, że znajdę tu Olgierda von Everett. Ktoś cię oszukał, bracie. To może teraz dla odmiany ty mi pomożesz, bracie. Coś mi się wydaje, że chyba mieliśmy inne matki. Dobra, Angus, odpuść mu już. To ja jestem Olgierd. Mów, co cię sprowadza. Nie, to ja jestem Olgierd. Ty? W życiu, to ja jestem Olgierd. Wesoło tu u was i chętnie bym się jeszcze pośmiał, ale czas mnie nagli. Oho, robi się poważnie. Chodzi o bestię z kanałów. Podobno Olgierd von Everett wystawił na nią zlecenie. A, znaczy, że pewnie jesteś wiedźminem. To wiele wyjaśnia. Tak? A co na przykład? Podobno wypruwają was z emocji i to by się zgadzało, bo jesteś sztywny, jakbyś kij połknął. No dobra, mości wiedźminie, koniec żartów. I tak wiele zniosłeś, jestem pod wrażeniem. Chodź, zaprowadzę cię do Olgierda. Jak cię zwał? Ja tak pani Čuromrdáni si myslí, že jsou vtipní, jo? Jich mohl tak tívat, zlomím vás. Na počkání, není problém, vůbec není problém. Jsem tady za nějakým divočákem, okej. Okay. Já mám go zaciekawiać? To on szuka kogoś, kto zabije bestię. Kogoś, niekoniecznie ciebie. Więc jeśli chcesz te robić... A ne, zajímá mě tvoje rady. Atamanie, masz gościa. Wiesz, jakie rzeźby sprzedają się najlepiej? Posągi bożków, popiersia królów i akty. I proszę, co my tu mamy? Gołą babę. A ty co o niej myślisz? Dáme, budeme neznalci. Nie znam się na rzeźbach. Niewiele tracisz. Sztuka jest teraz coraz bardziej płytka i nijaka. Za 100 lat ludzie będą umieszczali akty na plakatach reklamowych i sprzedawali za ich pomocą na przykład cegły. Wspomnisz moje słowa. Ech, lubiłem kiedyś Votticellego. Jak nikt inny potrafił tchnąć życie w kawałek zimnego kamienia. Ale kiedy teraz na to patrzę, widzę tylko głaz. O idealnych proporcjach, bez skazy, idealny do bólu. Równie martwy i nudny, jak przydrożny kamyk.
Od razu lepiej, a przynajmniej ciekawiej. Dobrze, a teraz porozmawiajmy o konkretach. Zejdźmy do mojej kompanii, przekąsimy coś. It is broken. Ataman Olgerd! Vivat! Niech żyje! Vivat! Niech żyje! Vivat! Vivat! Niech żyje! Zejdź i napij się z nami! No, to teraz nie mamy już wyjścia. No jo, Geralt, ty přeborník na chlastačky. Przynieś nam wina i coś do jedzenia. Powiesz mi coś więcej o tej bestii z kanałów? Nie mam pojęcia, co to takiego, ale wiem, że zabija ludzi. Nie przejąłbym się tym zanadto, gdyby niedawno ofiarą nie padła moja kucharka. Nikt tak nie przyrządzał dziczyzny jak ona. I po tę dziczyznę wysłały się do kanału? Nie, pojechała na jakiś festyn, a przy okazji miała odwiedzić kuzynkę. Ta jej nagadała, że w oksenfurckich kanałach mieszka królewicz zaklęty w ropuchę. A wiadomo, jak to baby. Każda by chciała księcia, choćby miała za nim brodzić po kolana w gównie. Weska też chciała, więc poszła, ale już nie wróciła. Ponoć nie ona pierwsza zresztą. Hej, zostawcie ją! To tak się traktuje córkę dziedzica? Wybacz, o czym tu mówiliśmy? A tak, o zleceniu. No więc jak? Zajmiesz się tym? Nebudeme hamižní, nejsme přece zbrdí. Bere mi. Pozbędę się bestii. Zobaczymy. Jeśli zjawisz się tu z jej łbem, nagroda cię nie minie. Nagroda mnie nie minie, jo. Okej. Hej ty, kocioczka. Wołają mnie Geralt. A ja cię będę wołała kocie oczka. Co, zabronisz mi? Przejdź do rzeczy. Mam dla ciebie intratną ofertę, kocie oczka. Ktoś zabił mojego przyjaciela, nazywał się Cleavert. Chcę, żebyś ustalił, kto za tym stoi. I uciął mu łeb. Mów dalej. Cleavert sprzedawał fistech. Nic wielkiego, lokalny handel. Parę dni temu pojechał po towar do łukowca. I nie wrócił. Byłaś tam? Widziałaś jego trupa na własne oczy? Nie. Cleavert był sukinsynem, ale słownym. Jeśli nie stawił się na spotkanie ze mną, to znaczy, że jest martwy. Znajdź drania, który za tym stał. Znajdź i zabij. Dobrze zapłacę. Przemyślę to sobie. Cleavert miał bliznę na czole, podobną do twojej. Rozpoznasz po niej ciało. Powiedziałem, że to sobie przemyślę. Wiesz co, kocie oczka? Starczy, że raz spojrzę na faceta i wiem, z jakiej jest gliny. Zrobisz, o co proszę. Mogę się założyć. Znajdziesz mnie w Oksenfurcie, w alchemii. Karcz mnie przy rynku. No tylko, ruże w poli. Okej, okay, teda ruże w poli, ty vole, nie wiem, że nie czyst. A to je teda nějaký vedlejšáček, jo? Hej, to můžeme zkusit. Už nemáme moc času. Tudíž teda bych dal tady ten vedlejšák. Takže to nebude moc nadlouho. Takže jestli jo, tak fuck it, co to bylo, nějaká neviditelná stěna. Jsem tady po cestičce pěkně. Tam je mervídek Tibrs. Teď se nějak nebo zdržovat nějakýma otazníkama nebo tak něco. Prostě na ty videa se budu snažit jít hlavně ten story. Ale tak ty, já nemůžu odolat lidi, prostě, ne, omlouvám se, já nemůžu odolat.
Udajem, toto mě tak chybělo. Je to sekání, to je prostě... to je nejlepší, co může být. O, vyšel nám Fire Aspect, to je jak Minecraftu tady. Tady. To máte hoši pěkný, jo. Stejný jak ti naši předchozí, ty. Někři. Nějakej, protože by to byl nějaký special loot. To nie, to nie. Nebudeme Geralta drápit těch 222 metrů. A tady jsou nějaký suka blátíni. Suka blátíni. Ghoul level 32, ukáž, jak, ukáž co děláš. Jako dávám mu pěkný bomby docela. Na to, že nejedu Mage'a, teda Mage'a. Na to, že nejedu... Čermíře'a. Můj Minecraftový Fire Aspect docela bolí, no. Zápach odřeníku. Čekáme, dokud mě zaprovadí. Nějakej Láďa Hruška tady asi kukuje. A to je nějaký pěkný loot, borci. Ocenil bych. Ještě nějaký ghoulí spiatol, nějaký opožděnec. Dáme mu pořádný bait. A jdem do něj. Ježiši. Diku. A jdeme se vrátit na naši... Na naši fetišistickou stopu. Co to je proskoumat? To okno, ślad buta na łóżku. Komuś się spieszyło. No tak, narkotyki to niebezpieczny biznes. Ty vole. Tak to nebude jenom fetiš, ale i sádlo máslo. Ten zapach. Robiono tu fistę. Większość aparatury zabrano. Została tylko zepsuta. Co to jest stopy pokračování? A je tady něco. Ty? Aha, on skočil dovnitř. Zkoumej okolí chaterče a najdi stopy. Tady už máme všecko, šeličos. Prázdná láhev, 10 z 10 plus. Ty stopy vedou kam? No tady turma. Jo, ale to přece taky není nejmladší, tak si nemůžu všimnout všeho hnedka, že jo, na první pokus. Co to tu máme? Jo, to je zase pšenice. Jsem ztratil stopu, sakra. Ten to teda rašoval jak za mlada. Strzelano z małej odległości od strony wioski. Vidíte něco? A tady něco je? A je to kvítko. Jsem zase trošku slepej, no. To už. To se stává i lepšímu. O, tady je, ne, to jsou... ...odkuszy i ślady stóp głębokie. Strzelec musiał nosić ciężką zbrodę. Tak, że mam smrada.
uszy i ślady stóp głębokie. Strzelec musiał nosić ciężką zbroję. I teraz jest Mizelo. Ślady kopyt prowadzą w stronę wzgórza i ktoś tam wciąż jest. Ej, kopyt. Do. Japa to. Dar, kluci. Utopenci jsou úplně stejní, akorát mají level 33. Ty jsou prostě všude ti utopenci. Takový skurvisyni. Nemám je rád. Vůbec ne, takový slyšití sráči, který se vserou do každého zaklínača. Kde jsme to přestali? Můžeme si podívat, co mají za loot. Oni mají ty slabší ty mutageny. By se nám mohli hodit. Pak kdy jsme chtěli přejít na šermíře. Tak zase po nějaké době nás ten mák přestal bavit, ale asi ne. Já bych to rád dojel s tím mágem, to je takový interes víc zajímavý, než prostě jenom sekat. Trošku přemýšlet o těch kouzlech. Poraz rytíře? Tak pojď to sráči. Ty jo, jak mě sekl. Je, zase nějaký sráč zkuší. Ty motherfuckeri. Jsou ale backdoory takovýhle. Na mě. Oh, krása. Já jsem dokonce i z Brazílie, jo. Parádička. Protože tam mám 1%, myslím, že mi to vyjde, to zmražení. Je docela jako fantazie. Čiže já jsem ho nedorektil. Aha. Pěkná práce, kluci. Viděl jsem meč z řádu z planoucí růže? To se mi to zdá. Planoucí růže? Really? Víte, kdo je z toho řádu? Ten sucker fucker Siegfried, kterýho jsem zrektil v jedničce. Nepředložený. Nějaký další úkolis. Tady je... Já chci tady to jinačí, nechci ty tady toto. Bendě cecky pumpa. O, dobrý. Tak, inventář Geralt Blocks. Jo, takže ty rytíři ho zrektili. O, suka. Lidi, ale my tady končíme. My nemáme čas. Shit. Okej. Okay. Tak... Ve zbytku dalšího dílu dokončíme tady tenhle úkol a vrhneme se na hlavní linii. Já jdu zatím potáhnout pár otazníčků a podobných sraček, takže děpéro.